Vážení a milí posluchači, vítám vás při poslechu dalšího pořadu svobodného rádia Studia Berlín. A než se dneska pustíme do našeho avizovaného tématu, kterým je tedy náš český premiér, nebo lépe řečeno ukrajinský premiér Petr Fiala, tak bych chtěl přivítat dneska mé hosty, kterými jsou na po Skypeu Jirka Froněk. Jirko, zdravím tě. Ahoj, hezký večer. A na druhé, a tady vedle mě u mikrofonu, Ivanka Schneiderová, předsedkyně spolku Tradiční rodina. Ivanko, dobrý večer. Dobrý večer. Tak a já zopakuji číslo do našeho studia, protože tak jako obvykle od 20. hodiny a 15. minuty bude vyhrazen vysílací prostor i vám, našim posluchačům. Na toto telefonní číslo můžete samozřejmě po celou dobu pořadu posílat své SMS-kové dotazy a zprávy a od 20. hodiny a 15. minuty na toto číslo i volat. Číslo do studia je 608 065 958. A protože Ivanka Schneiderová, samozřejmě já jsem ji trošku překvapil, tak nepočítá s vysíláním. Ivanka Schneiderová v podstatě vás pouze pozdraví a řekne vám určitou událost, která se odehraje zítra. Takže Ivanko, já ti dávám slovo. Dobrý večer, vážení přátelé a posluchači Svobodného rádia. Srdečně vás zdravím u poslechu a zítra se s některýma z vás možná uvidíme v Příčovech, kam bychom měli dojet, možná tak kolem poledne. Takže se na všechny z vás těšíme. Tak, výborně, Ivanko, ještě řekni, s čím tam přijedeš, přijedeme. Samozřejmě budeme mít naší petici, budeme mít nějaké propagační předměty a hlavně budeme mít sebou leták, jak na Istanbulskou umluvu, tak na manželství pro všechny. Výborně. Ivanko, já ti moc krát děkuju, přeju ti pěkný večer a nyní se pustím do tedy avizovaných témat společně s Jirkou Froňkem. Tak jo, ať se vám hezky vysílá. Děkuji. A ti udělat tu večer. Výborně, děkuju ti moc krát. Tak, takže Jirko, ještě jednou pěkný dobrý večer, díky, že jsi udělal opět na nás čas a v podstatě téma je jasný. Petr Fiala. Já jsem s hrůzou včera ve zpravodajství našel zprávy, nebo narazil na zprávy, který informují o plánech Fialovy vlády na podzim a zimu. Ty plány se týkají nuceného šetření teplem. A to samozřejmě zejména v soukromých domácnostech. Dokonce jsem se dozvěděl z médií, že ten, kdo bude topit nad 17 stupňů, tak mu hrozí pokuta 200 tisíc korun. Takovouhle vládu jsme tu ještě v životě neměli. Toto si nedovolili ani ti v úvozovkách zlí komunisti za minulého režimu. Než budu pokračovat dál, Jirko, tak tě poprosím o tvůj komentář, protože samozřejmě, že tento nápad není z dílny vlády České republiky, vlády Petra Fialy. Tak, povídej. No tak, že tady ten systém tak už vymýšleli v Německu, jakým způsobem teda chtějí, že jo, zabránit tomu, aby lidi jako, nedej bože, umrzli, že jo, to jsou ty jejich stany a
dálkový topení pouze na určitý stupně. Jako mě to ani nepřekvapuje, že s tím přišla ta naše vláda, protože ta vždycky přijde s něčím prostě ideálně teda z Německa a samozřejmě čím hloupější, tím jako kladou na tuhle otázku daleko větší důraz. Jo. A já jsem poslouchal jeho nějakýho poskoka, jo, protože že jo, Petr Fiala není v tom sám, jo, má tam spoustu dalších stejně rozumných lidí, jo, a ten vlastně říkal, že si topení jakoby na 17 stupňů nemůže vynachválit, že se mu jakoby krásně spinká. Jako já věřím tomu, že jemu se určitě krásně spinká, akord pokud bydlí v nějakém pasivním domě, kde ty výkyvy teplot jsou minimální, jo. Tudíž on může si přitápět na těch 17 stupňů, což já jako chápu, jo, protože on opravdu jakoby nemá ten dům takový ztráty, nehledě na to, že má několik zdrojů toho tepla, jo. Dneska už se vyrábí teda ty domy, kde různě třeba zahřívají i spotřebiče, domácnost a tak dále, takže ono opravdu není třeba topit teda jako na to max, jo, jak se říká. No ale na druhou stranu si musíme říct, že taky 95% domácností nemá žádnej takovýhle pasivní dům. Jo, nikdo prostě nemá XXX milionů tak, aby si dům přizpůsobil v uvozovkách té soběstačnosti. Jo, takže to je tak jako krátkej, kratší nebo takový komentářík k tomu, jo, protože samozřejmě je to nesmysl, jo. Kdo chce, ať si topí na kolik chce, což je asi jakoby hlavní myšlenka toho, o čem my se tady celou dobu bavíme, jo. To, že plynuje málo nebo míň, jo, tak to tak nějak jako víme všichni. Proč je toho plynu míň, to je otázka a problém, protože ono by toho plynu mohlo být jako samozřejmě úplně stejně, jako vždycky bylo, jo, ne-li víc, ale tady je vidět, že prostě někdo, jo, prostě tohle to nechce, jo, nechce, aby lidé si mohli vybrat, jestli si budou topit na 20 stupňů nebo na 17 stupňů, nikdo nechce prostě tady, aby energie byly levný a přijatelný. Nehledě na to, že jsem v poslední době slyšel takovej názor nějakého hlupáka, nevím, kdo to tvrdil, jo. Nechci úplně říct, že zrovna signálka Péťa, ale mm-hmm. Nikdo vyprávěl takovej blud, že cena energií nesouvisí s inflací. Jo. Je to částečně se to dá pochopit, jo, ta inflace jakoby stoupá nějakýma přirozenýma věcma, které se dějou na trhu, jo, to znamená vyšší mzdy, jo, vyšší hodnoty nějakých vstupních materiálů a tak dále, jo. Nicméně, když se podíváme třeba na Anglii, tak v poslední době tam vylítla jakási tabulka, kde je krásně vidět, jak s cenou energií roste i inflace. Jo, ona to téměř kopíruje, jo, a takhle v podstatě se to děje všude na světě, není to jenom Británie, není to jenom Německo, nejsou to jenom Čechy, jo, samozřejmě, že ty náklady na ty energie tak se promítají úplně ve všem, což pochopí každej, jo, dokonce i malí děti to chápou, vidí to, včetně teda i těch mých dětí, jo, to dokázali pochopit. Jo, na druhou stranu bohužel máme vládu, která tohleto jakoby nechápe, nebo myslí si úplně něco jiného, anebo z nás dělají idioty, protože celou dobu ví, o co jde, jo, a nějakým způsobem prostě to nechtějí přiznat a kryjou to. Jako další taková jakoby trošku věc je ta, že ty jsi o tom mluvil, že vláda má nějaký scénář. Já jsem si vždycky myslel, že Péťa Fiala a jeho družina nemá vůbec žádný plán. Mm-hmm. Jo? Mm-hmm. Ale s hrůzou jsem zjistil, že oni opravdu ten plán mají. Jo? Nedělám si teď, jako teď si nedělám legraci, jo? Myslím to zcela vážně. Jo. Tak, oni mají nějaký pro Čechy výhled, konkrétně náš Karlovarský kraj. A jsou připravený prostě na
jakýsi scénář, ve kterém při nedostatku všech těch energií, pádu, průmyslu a tak dále, který tady máme v našem Karlovarském kraji, tak se předpokládá 30% nezaměstnaností. Jo? Což je obrovský číslo. To prostě se dá přirovnat, že jo, k černému pátku na burze a tak dále, jo, prostě ano. Ke krizi, jo, která prostě tady sice byla, ale jenom jednou, a zaplať pán Bůh, že nějakým způsobem odešla a mohli jsme se mít líp, jo, ale teď vlastně oni mají připravený tenhle ten černý scénář, oni ví, že tohle to může nastat a že důsledkem toho, že oni nám nezajistí ty energie a nezajistí prostě energie pro průmysl, jo, nezastropujou ty ceny, jo, prostě budou se chovat tak, jak se doteďka chovají, protože opravdu ty výsledky za nima nejsou vidět, jo, a to nemusím je chválit, nemusím být ani proti, můžu být neutrální, ale prostě opravdu ty výsledky nevidím za Petrem, jo, Fialou, ani za těma dalšíma poskokama. A oni o tomhle scénáři ví, mají ho připravený a nechají to klidně k němu dojít. A já se ptám, proč? Jo, to je taky jako otázka možná na tebe, otázka na naše posluchače. Proč naše vláda, která má spočítáno, že při černém nějakém scénáři, kdy nebudou tady plyn a další suroviny, který jsou potřeba, jo, k průmyslu, tak oni jako s klidným svědomím počítají s tím, že každý třetí nebude mít práci, jo. Samozřejmě, že každý ještě další třetí, tak bude na hranici absolutní bídy, jo. A maximálně jedna třetina nějakým způsobem, jo, plus minus autobus to přežije, ale samozřejmě na úkor nějakého svého živobytí, jo, nebo žití, který má nějakých svých standardů, protože samozřejmě těch se musíme zdát, jo, a mě furt vrtá hlavou, jako proč to je, jako proč je nejhorší premiér na světě on, proč lidé mu nevěří, proč nejradši lidé by si přáli, aby vláda padla, prostě, aby dala demisi, aby šli pryč, jo, a oni prostě s klidným svědomím prostě dál, řekněme, jakoby jedou si svoje kšeftíky, samozřejmě, že kradou, tunelujou úplně standardně, jo, to se jako v podstatě jako dalo i čekat, jo, ale oni opravdu tohleto nechají zajít až do takovýhle krajnosti a to je obrovský problém, kterýmu my čelíme a to je asi hlavní jakoby i klíč k tomu, jakým způsobem se dostat z týhletý krize. Prostě asi první cesta je zbavit se týhletý prostě strašný vlády. Jo. Máš pravdu, já ti na to můžu odpovědět v podstatě tak, jak to tady říkáme už mnoho a mnoho týdnů, nebo možná i měsíců. Tady se totiž to blížíme k tomu bodu toho velkého resetu. A ten by měl teďkon přijít právě v zimě minimálně v Evropě. Protože žádný kontinent není tak zasažen vlastně tou, řekněme, energetickou krizí, jako je právě Evropa. A je to díky Němcům. Zejména hlavně díky Němcům. A tady najdeme i odpověď na to, v podstatě, o čem jsem mluvil na začátku, odkud vzali ten nápad Péťova vláda, odkud vzali ten nápad s těmi 17 stupni a s těmi sankcemi pro ty, kteří si doma přitopí. Vzali ho samozřejmě od Němců, my jsme to měli několikrát ve zprávách, nebo jim to Berlín nebo Brusel, ono je to úplně jedno, vysloveně nařídili. My víme, že spolková vláda s tímhle s tím neuvěřitelně nelidským, já bych řekl i protiústavním za vlastně nápadem přišli před 2-3 měsíci
A já jsem přesně věděl, naprosto jsem přesně věděl a čekal na ten moment, kdy se to objeví opět v České republice. Tady je naprosto evidentní a jasný, že Fialova vláda nedělá vůbec žádnou politiku, nevymýšlí vůbec žádné kroky a nedělají vůbec, vůbec nic. Oni jen čekají na to, co jim přijde ze zahraničí, co jim nadiktuje Berlín nebo co jim nadiktuje Brusel. Tahle vláda není žádnou vládou ve faktickém slova smyslu, ale je to jen takový Verwaltung, jen takový správci, kteří pouze plní pokyny zvenku. Samozřejmě my, že ekonomicky se jak v České republice, tak v Německu mluví o České republice jako o 17. spolkové zemi. Petr Fiala a jeho vláda udělali z České republiky 17. spolkovou zemi politicky, ekonomicky i fakticky. Prostě tato vláda je vláda, která nevládne. Tato vláda je vládou, která pouze plní rozkazy, které, jak znovu opakuji, přicházejí z Berlína a z Bruselu. Nejhorší na tom je, že Německo má vládu složenou ze sociálních demokratů, ze zelených, což je naprostá radikální ultralevice, jakou si kdo může vůbec představit. A ze svobodných demokratů, kteří jsou jednou tam a jednou onam. Takže tenhle ten slepenec německý určuje politiku, fakticky politiku i v České republice. Ono dříve tomu také tak bývalo. I za vlády bývalého premiéra Andreje Babiše. Ale u premiéra Andreje Babiše alespoň, i když ta covidová politika byla jasná, Robert Koch Institut byl nadřazený úplně všemu v České republice i Českému ministerstvu zdravotnictví, to víme, o tom jsme se bavili několikrát, tak přece jenom v otázkách například migrace a dalších záležitostí Babiš ty příkazy neplnil. Kdežto Fiala, ten plní úplně všechno, a ten je schopný zrujnovat Českou republiku stejně tak, jako socdemáci, zelení a svobodní demokrati ruinujou nyní Německo. Takže to je potřeba si už konečně uvědomit a já jsem velice rád, že poslanci SPD, a tady je opravdu musím pochválit, že skutečně konečně hovoří jasnou, čistou řečí a na to Německo poukazují. Protože Německo má z České republiky vysloveně dojnou krávu, není to o ničem jiném a jestliže tato vláda bude takto pokračovat a bude takto pokračovat i přes zimu, tak nám tady nezůstane vůbec nic. Samozřejmě Péťa, a to je Jirko, opět otázka na tebe. Péťa se holedbá tím, že si s Němci domluvil nějakou tu energetickou výpomoc a v rámci tedy solidarity a podobně. Jak znám Němce po těch, já nevím kolik, let tam strašně moc žiju. Jak znám Němce? Oni jsou solidární do doby, pokud jim to vyhovuje. Pokud jim to přestane vyhovovat, tak na solidaritu okamžitě zapomenou a jedou si svoje vlastní zájmy. Já můžu každýho ubezpečit, že v momentě, kdy německý občan začne doma mrznout a vláda začne pociťovat tlaky směrem od společnosti, tak naše zásobníky plynu, které nejsou ani naše, ale jsou pouze na našem území,
tak ten plyn okamžitě jde do Německa. Okamžitě. Takže, a už jsem narazil i na zprávy, že pokud by měl německý průmysl kvůli nedostatku plynu být odstaven, tak právě ten plyn v českých zásobnících ho má v uvozovkách zachránit. Opravdu řítíme se do šílené situace. Ta politická situace v Německu je naprosto neudržitelná, protože Nord Stream 2, jak řekl Gerhard Schröder, bývalej kancléř německý, pokud by byly spuštěny oba dva plynovody, to znamená i Nord Stream 2, takovýhle problémy bychom v životě neměli. Gerhard Schröder samozřejmě vedl šílenou politiku, taktéž v tom Německu. Je to sociální demokrat, co si budeme povídat. Ale v tomto má pravdu. I ta Merklová se snažila udržovat minimálně s tím Ruskem ty obchodní vazby a vztahy. To, co tam sedí teďkon Olaf Scholz, Annalena Baerbock, Robert Habeck a ti další, tak ti jdou absolutní likvidací Německa a tím i celé Evropy. A je potřeba si to konečně uvědomit. Nám tady zvoní telefon, ale já jsem říkal, že my budeme zvedat telefony až od 20. hodiny a 15. minuty. Takže já poprosím posluchače, aby volali skutečně až po přestávce. Pardon, mě tady počítač... Tak, se mi chce zrestartovat. Další věc. Němečtí zelení jdou dokonce tak daleko, že i když například, jak jsem říkal, Vonovia, což je největší vlastník nemovitostí v Německu, tak v podstatě uvedla, že před několika týdny, že bude taktéž tedy snižovat tu teplotu na těch 17 stupňů Celsia, tedy v německých bytech. A samozřejmě, že to je jeden z těch důkazů toho, odkud tady tyhle cti ty takzvané nápady dostávají, Péťa a podobně. Nicméně, nyní přišli zelení s dalším nápadem. Já jsem to měl ve středu ve zprávách a já to jenom shrnu. Zelení jsou proti tomu, aby si lidé přitápěli, pokud bude tuhá zima, v zimě elektrickými přímotopy. Němci od té doby, co se objevil ten nápad s tím, že se bude muset šetřit tedy i tím teplem, tak do dnešního nebo do minulého týdne skoupili v Německu na 600 tisíc teplovzdušných ventilátorů a přímotopů. Zelení ti zakazují lidem, aby si doma přitápěli. V rozhovoru například za Rheinische Post šéf spolkové síťové agentury, tedy té německé, naléhavě nedoporučuje kupovat tyto teplovzdušné ventilátory s ohledem na nadcházející napjatou situaci na trhu s plynem. Podle Klause Müllera, který je mimo jiné ze strany zelených, se znepokojením tedy vidíme, že mnoho lidí kupuje elektrické přímotopy. No bodeť by je nekupovali, protože nikdo nemá zájem na tom v zimě mrznout. Samozřejmě, že důvodem těchto znepokojení, nebo důvody těchto znepokojení jsou naprosto oprávněný. Protože topit elektřinou je velmi drahý náklad. Protože i při aktuálně astronomicky vysokých cenách plynu je stále topení plynem o 50% levnější než elektřinou. Ale pozor,
Miller a Zelení vůbec zřejmě nepochopili celý problém. Pokud by měly být zásobníky plynu od ledna prázdné, tak alternativa elektřiny nebo plynu už vůbec neexistuje. Miller totiž to říká, zapněte topení nebo zmrzněte. Elektřina může být drahá, jak chce. Nikdo by ale nechtěl nosit například zmrzlý dítě po svém bytě. Ale co je ještě zvláštní, a u toho zůstává opravdu rozum stát. Když je elektřina o tolik dražší než plyn nebo nafta, a proto jsou elektrické přímotopy tedy špatné, proč je preferován těmi samými zelenými provoz elektromobilů a elektrokoloběžek? Není to v zimě naopak ještě dražší než elektrický přímotop? Neměla by se tedy podle logiky zelených tyhle ty elektrické auta, koloběžky a podobně brzy přestavět na plyn nebo rovnou na benzín nebo na naftu? Prostě u tohodle toho zůstává jednomu rozum stát. A na jednu stranu tedy zelení chtějí, aby lidé používali více elektrických aut, ale aby v zimě mrzli a nepoužívali elektrický přímotopy. Je to něco neuvěřitelného. V opačném případě, až v polovině ledna vypadne elektřina a začnou velké otřesy, a to se bavíme o blackoutech, bude všem jasný nesmysl o týhletý zelený politice. A doufám, že to pro ty zelený a ty, co teď vládnou, zejména v Německu, bude hodně, ale hodně drahý. Protože samozřejmě, že energetičtí experti varují před tím, že pokud lidé začnou používat elektrické přímotopy, a to ve velkém, tak těm blackoutům bude prostě docházet. Tak, Jirko? Určitě jo, protože to budou, že jo, obrovský prostě nárazy odběru, jo, nemluvě o tom, že prostě je to úplně stejný příklad, jako kdyby celý sídliště mělo elektromobily a všichni naráz prostě to zapli. To jako zas až takovou dobrou distribuční soustavu nemáme, aby to prostě zvládla. To je fakt, naprosto holej, nahatej, jo, prostě tady není jako o čem. A mě to teda ani neudivuje, jo? Vrátím se trošku k té solidaritě, protože samozřejmě, že všichni víme, že tato solidarita většinou funguje, pokud člověk má, jo, ale když člověk nemá, jo, třeba ten plyn, no tak solidarita jde stranou a prostě děj se, co děj, všichni budou myslet na svoje národní státy, oni přece nebudou dělat politiku v Německu kvůli tomu, aby jako na úkor vlastních občanů, Němců, že jo, který by obětovali Čechům, jo. Jo, prostě to je nesmysl, to se nestane, takováhle solidarita samozřejmě neexistuje a já bych taky ani nechtěl, aby Česká republika byla solidární k cizím občanům na úkor vlastních, jo, jako se to teď právě děje, jo, řekněme si to na rovinu, jak to je, jo, prostě tato vláda na vlastní občany s prominutím, no, kašle, jo, a v podstatě na úkor nás, jako občanů České republiky, tak prostě rozesílá peníze, rozesílá zbraně, rozesílá prostě energie, rozesílá úplně všechno, rozesílají prostě mraky hromady peněz na, že jo, nějaký fondy, ze kterých v podstatě my ani nemáme tušení, jestli něco se z nich bude platit, jo, budou ty peníze na tu obnovu Ukrajiny opravdu tam jako dojdou? Jako dojdou tam všechny, nebo dojde jich tam půlka, nebo třetina, jo, prostě my, tohle je strašně taková vláda, která se strašně
holedbala tím, jak jsou transparentní, jak jsou čistý, jak oni nekradou a kde si, co si tyhle ty nesmysly. Ale když se budeme bavit na rovinu, tak ano, za Babiše prostě nějakým způsobem ty peníze mizely taky, ale končily u lidí. Byly ty peníze prostě někde vidět, to je jedno. Jo, tamhle přidal důchodcům, jo, tamhle přidal tamtomu. Můžeme se o tom bavit, jestli je to správně, špatně, to je jedno, to je vedlejší. Ale ty peníze nějakým způsobem jsme viděli, že opravdu končí mezi lidma. Jo? A tady mizí peníze dvakrát, třikrát rychleji a my nic nevidíme. Nebo aspoň já ne. Jo? A myslím si, že většina našich občanů taky nevidí, že by vláda do nich nějak ty peníze vrážela. Jo? Prostě protože samozřejmě taky nějakým způsobem fungujou. To znamená, ano, žijeme v realitě, žijeme mezi lidma, nežijeme v nějaký virtuální bublině jako naši politici a vidíme, že ti lidé jezdí autem, takže musí tankovat, vidíme, že chodí do obchodů, takže musí asi ty potraviny taky kupovat, jo, a že by každý jako se nějak vesele tvářil při placení, tak se mi úplně nezdá, takže já teda, abych se přiznal, tak opravdu nevidím, jo, nevidím ty peníze, jo, tady se prostě háže miliardama doleva, doprava, nahoru, dolů, ale ve finále to nikde není vidět. A jak jsi hovořil o té provázanosti s tím Německem, tak já jsem četl takový liberální slint, že z největšího kdysi nepřítele, jo, Německo, Rusko, myslím samozřejmě, a později teda přítele, tak se zase stává takový jakoby, řekněme, nepřítel, a že Německo by se mělo státi novým vůdcem Evropy. Silným, odvážným a odhodlaným vůdcem sjednocené Evropy. Prosím tě, kde si to čet, nevíš, Jirko? Tohle se dá přečíst na Economist. Economist, je tam článek o tom, že Německo se díky Vladimíru Putinovi probudilo a v podstatě v tom článku je tohleto opravdu napsaný a já si troufám říct, že snad i myšlený vážně a opravdu i tohle prošlo redakcí, cenzurama a všim, jo, že prostě Německo se probouzí, jo, zase bude jakoby odhodlaný, silný a bude vůdcem spojený Evropy. Jo, něco mi to říká, že už jsem někde tohleto tak nějak jako slyšel, nebo jo, dokáže si to prostě nějakým způsobem, že jo, spojit a zase prostě tady někdo oživuje nějaký prostě německý imperialismus, ale v té podobě, jakože pomocí Evropské unie by jako tu Evropu opět sjednotilo a nějakým způsobem tady stanovalo teda hranice a kdo je kámoš a kdo není kámoš a kdo s kým bude solidární a kdo s kým nebude solidární. Jo, prostě tady zase se tlačí do popředí Německo, který by prostě chtělo řídit sjednocenou Evropu, ale já doufám, že samozřejmě k tomu nedojde, protože jediná sjednocená Evropa, která existuje, tak je Evropa spojených a samostatných suverénních států. Jo? Tady se nebavíme o partnerství, ale o vazalství. Jo? To, co já si představuju, že by mělo fungovat na bázi partnerství, tak dneska při dnešním pohledu, jakým způsobem s náma nakládá Evropská unie, tak já v tom vidím čistě jenom vazalství. Jo? A když se podívám na Evropskou unii a podívám se na Péťu, no tak prostě tady odpadají úplně všechny pochybnosti. Jo? Co Péťa vymyslel a udělal hlavně pro vlastní občany, krom nějakého kecání, že jo?
Jo, v podstatě vůbec nic, ale jakmile v Německu něco řeknou, že takhle by to mělo být, takhle by to bylo třeba OK, tak najednou Péťa se předhání, aby ještě jako tomu dal nějakou tu třešničku, jo, na dort, prostě, aby z debility udělal prostě mega debilitu. Jo, tak bych to zkomentoval. Je to přesně tak a já k tomu jenom dodám, že samozřejmě, teď se k tomu hned dostanu, německá vláda samozřejmě předpokládá velký protesty, velkou, řekněme, až povstání lidí v zimě, protože z toho mají obrovský strach, samozřejmě Annalena Baerbocková, tato zelená ministrině zahraničí, tak ta už to předpověděla taky před pár týdny. Oni vědí moc dobře, že tohleto se lidem rozhodně líbit nebude a proto já teď trošku odbočím jenom, ale opravdu krátce, k tématu pandemie, protože v Německu samozřejmě už leží návrh novely Infektionsschutzgesetz, což je zákon o ochraně proti infekcím a v České republice my ho máme pod pojmem pandemický zákon. Novela už leží na stole, měla by platit od podzimu a samozřejmě, že opět tam nechybí očkování a to takzvaně povinně nepovinné. Nebo nepovinně povinné, abych to teda řekl správnějc. Očkovat se totiž to podle této novely zákona, toho Infektionsschutzgesetz, mají lidé každé 3 měsíce. Každé 3 měsíce se budou muset lidé v Německu očkovat, aby jim byl umožněn přístup do vlastně toho celého sociálního života, do obchodu a podobně. Zase to rozjedou naplno. A dokonce v tomto zákoně stojí i to, že samozřejmě spousta těch spolkových zemí má svoje zemské vlády a ty mohou rozhodnout opět i o zákazech vycházení, o používání tlamokrytů venku, tam, kde nebudou údajně být moci, zase dodržovány ty jejich rozestupy a ta šikana začne opět na novo. A já vás můžu všechny ubezpečit, a to na 100%, že tahle šikana přijde i s další novelou českého pandemického zákona nejpozději v říjnu, i když já si myslím, že to bude ještě dřív, že už to bude v září, do České republiky. Povinné očkování každé 3 měsíce, pokud se budete chtít účastnit veřejného života. Proč to dělají? Dělají to proto, aby se lidi nemohli bouřit, nemohli a nesměli se venku scházet na protestních akcích a podobně. Je to jasné, je to evidentní a je to opět všechno dopředu jasně připravené. Jsou tam i zákazy vycházení, jak jsem říkal, ty jsou v kompetenci zemských vlád a není to teda celoplošné, celorepublikové, řekněme, doporučení. Nicméně určité spolkové země nebo všechny spolkové země k tomuto opatření mohou sáhnout. A je naprosto jasné a logické, že k němu sáhnou v momentě, kdy ten tlak lidí bude tak vysoký a tak enormní, že by docházelo k těm lidovým povstáním. Já mám k tomu krátký příspěvek, takže jestli dovolíte. Kancléř Olaf Scholz dává prázdné sliby stejně tak, jako je dává náš český nebo náš premiér České republiky, respektive ukrajinský premiér Petr Fiala. Olaf Scholz z obavy před zuřivou zimou, ve které by se občané mohli postavit proti vládě, slibuje snížení daní.
To jsou ty opatření, které oni plánují pro lidi. Zelení ani rudí nejsou známí snižováním daní, protože bez daní nemají peníze na své experimenty s občany. Přesto kancléř Olaf Scholz v obavě před zimou vzteku, tedy zimou vzteku občanů, přesně tento slib chce, uvádí nebo zveřejňuje tento slib. Chce snížit daně. No, to by bylo. To je jisté vzhledem k výrazně vyšším cenám, ale i času zřejmě velmi dobré. Na podzim a v zimě hrozí, že náklady na energie vyletí ještě strmě nahoru. Zvýšení má být o 400 až 500% u plynu a elektřiny. A je to jisté, že to tak bude. Takže i my tady v České republice se musíme připravit ještě na další masivní zdražení elektrické energie a v podstatě úplně všeho. Německá SPD, sociální demokraté, ale nevysvětlila, co je sociálně nevyvážené na odlehčování občanů, kteří státu odvádějí někdy téměř polovinu toho, co si vydělají, a také příjemců sociálních dávek, kteří od státu dostávají peníze za nic nedělání. Kancléř Scholz k tomu slíbil úlevový balíček, který také zahrnuje daňové úlevy. Dotkli by se i těch, kteří vydělávají o něco více, kteří navíc musí každý den počítat, aby vyžili. Svět samolibě mluví o plně komplexním kancléři, tedy ne svět, ale německý deník Die Welt. O co kancléři Scholzovi ale ve skutečnosti jde? O jeho vládu. Bojí se lidových povstání a zmíněné zimy hněvu, kterou předpověděla Annalena Baerbocková. Co ale Olaf Scholz neprozradil? Jak hodlá jeho vláda financovat snížení daní? Vzhledem k tomu, že Německo právě opustilo seznam vysoce rozvinutých průmyslových zemí díky zpustošenému vzdělávacímu systému a neomezenému přílivu nevzdělaných mas z Afriky a Arábie, budou další prostředky velmi brzy chybět. Je proto třeba se obávat, že jde jen a pouze o plané sliby. Protože tam, kde není z čeho brát, není ani z čeho dávat. A k tomu bych měl ještě jednu takovou zajímavou zprávu. Protože energetická krize se stává noční můrou milionů lidí bydlejících v nájemních bytech. Německá realitní skupina LEG opět upozornila své nájemníky na hrozbu vysokých zpětných plateb za poplatky za služby v příštím roce. Dodatečné náklady budou v rozměru jednoho až dvou čistých studených nájmu, řekl ve středu v Düsseldorfu šéf LEG. To znamená ne studených, ale hrubých nájmu. V Německu se to řekne Kaltmiete. Realitní skupina LEG opět upozornila své nájemníky tedy na hrozbu vysokých zpětných plateb za poplatky za služby. Mluvčí pro pracovní a sociální politiku poslaneckého klubu německé AfD René Springer říká: pro naše občany bude příští zima finanční noční můrou. Varování od realitního gigantu LEG jsou znepokojující předzvěstí. Miliony nájemníků v Německu nemají finanční prostor, aby si odložili jeden nebo dva měsíční nájemné stranou. Jako kompenzaci dala spolková vláda dohromady takzvané úlevové balíčky, se kterými se pak platí energetický paušál ve výši 300 eur. Ale pozor, který se musí také zdanit. Takže mně osobně, pokud bych tento energetický paušál dostal, tak dostanu z těch 300 eur, počítám takovejch 140 maximálně. Zde již nelze ani mluvit o kapce v oceánu, protože kapka se již ve vzduchu vypařila. Snížení daní, oznámené ministrem financí Lindnerem,
znamená také měsíční snížení o pouhých 16 eur, což se rovná výsměchu daňovým poplatníkům. Místo předepisování neúčinných léků na symptomy je třeba konečně odstranit příčiny energetické krize, jak dlouhodobě požaduje poslanecký klub AfD v německém Bundestagu. Pokračování provozu německých jaderných elektráren, zprovoznění Nord Streamu 2 a ukončení ekonomických sankcí proti Rusku. Jakmile bude opět k dispozici více energie, ceny energií automaticky klesnou. Takže Jirko, tady vidíme, že ty úsporné balíčky si taky Péťová vláda nevymyslela, ale že se inspirovala minimálně, myslím to ironicky, právě u německých sousedů. Tak, dávám ti to. Škoda, že se neinspirovala jako dál, no. Jo, že se inspiruje z Německa, proč se neinspirovala jako zeměma, kde jsou nějaký cenový stropy a tak dále, jo. A po to, co si řekl, tak se samozřejmě můžu podepsat, jo. Tady tohle je, řekněme, učivo prvního stupně základní školy, jo. Já nemůžu si přece snižovat příjmy tím, že budu méně třeba zdaňovat něco a nemůžu si zvyšovat výdaje současně, jo, prostě protože to nejde, to samozřejmě jde do mínusu, jo, tak já si vezmu stovku a odezdám 1000, no tak co jsem, no tak mínus 900, jo, tak to přece chápou i malí děti, jo, já, furt mi jako nedochází, jako proč to nechápe, jakoby naše vláda, jestli to opravdu takhle jako chtějí, že to prostě dovedou do nějakého teda velkého finále, děj se, co děj, no. Tak samozřejmě, že to chtějí, nebo chtějí, jim je to úplně jedno. Protože to velký finále chtějí hlavně Němci. Ty jsi se mě ptal, proč. Otázka, odpověď je jednoduchá, protože oni chtějí urychlený přechod na ty obnovitelné ekologické energie. A v podstatě jim se to strašně... Jim se to strašně hodí. A tenhle přechod Annalena Baerbock a ti, co jsou ve spolkové vládě, několikrát řekli, že bude velmi bolestivý, zejména pro tedy občany, ale že to musíme zvládnout. Ono, v podstatě ta věta, my to zvládneme, se stala takovým německým evergreenem. Zatím se nezvládlo, kromě postupný destrukce všeho, co fungovalo a všeho, co bylo, řekněme, přínosem, tak se nepodařilo vůbec nic pozitivního. Jinak, když jsme u toho, u těch obnovitelných energií, tak ty nelze vůbec dostatečně skladovat. To je další problém. Tyhle energetické přechody, které chtějí šikanou buzerací a naprostým šlápnutím na krk občanům, německá vláda, Fialova vláda a další vlády docílit, tak ty drasticky zvyšují riziko blackoutů, výpadku elektrického proudu. Protože bez elektráren, které energii dodávají neustále, jako jsou uhelné elektrárny, jaderná energie, plynové elektrárny a podobně, má Německo problém s jejím skladováním. Větrná a sluneční energie jsou totiž energie příliš nestálé. A v tom je právě ten, řekněme, ten jejich zásadní problém. Já se omlouvám, mě to tady poskočilo. Jsi trošku nakous to moje téma, že jo? No, neboj se, já tě nechám hned, tě pustím ke slovu, Jirko. Tohle není dlouhý. Celostátně je k dispozici skladovací kapacita pro obnovitelné energie celkem 40 GWh, což znamená, že by tyto zásoby vystačily pro Německo na 30 až 60 minut. To znamená na půl hodiny až na jednu hodinu. Uvědomme si, že takto to platí i pro Českou republiku.
Energetická transformace předpokládá postupné vyřazení uhelné energie a jaderné energie. Politika sankcí vůči Rusku má za cíl minimalizovat závislost na ruském zemním plynu. To znamená, také je méně energie z plynových elektráren, kterých je v Německu hafo. Suchá léta a nízké hladiny nádrží ukazují, že energie z vodních elektráren také není v Německu spolehlivým zdrojem energetické podpory. Většina vozidel má přitom být v budoucnu provozována na elektrickou energii. Obnovitelné energie a doprava, no tak ty si také nerozumí. Německo potřebuje více elektřiny. Zelení a stále častěji také FDP, to jsou ti svobodní demokraté, a Unie, to znamená CDU-CSU, prosazují více solární a větrné energie. Expanze je ale drahá a pokrok pomalý. Existuje mnoho nápadů a technických možností skladování, které by překlenuly opakující se energetické mezery obnovitelných energií, jako jsou přečerpávací elektrárny, úložiště vodíku nebo gigantické baterie. Ale všechny tyto metody a techniky zatím fungovaly jen v malém měřítku. Jak nyní německá veřejnoprávní televize ZDF, to je druhý program německé veřejnoprávní televize, vysvětlila v dokumentu, je tu další zásadní problém. Energie z větrné a solární energie nemůže být dostatečně skladována v síti, aby zásobovala průmyslovou zemi, jako je Německo. To je ale nutností, protože sluneční energie a větrná energie nejsou konstantní, ale závislé na počasí a denní době. V noci a v mlze není sluneční energie. A když není vítr, není energie z větrných turbín. Existuje mnoho nápadů a technických možností skladování, které by překlenuly opakující se energetické mezery obnovitelných energií, jako jsou právě ty zmíněné přečerpávací elektrárny, úložiště vodíku nebo gigantické baterie. Jenomže bohužel ten pokrok je zatím velice pomalý. S energetickým obratem a odstavením bezpečných zdrojů energie roste závislost na obnovitelných energiích a tím i nejistota v dodávkách. Nebezpečí výpadků se výrazně zvyšuje. A samozřejmě, že dlouhé nebo dlouhodobé výpadky proudu jsou pro domácnosti docela dost špatné. Tak, Jirko, já samozřejmě ti teď dám slovo. Jasně, já trošku jakoby dokončím ten kruh, jo, protože Evropská komise, podporovaná společnostmi vyrábějící fosilní paliva, prosazuje plán na dovoz vodíku z Ukrajiny do Evropy. Jasná ukázka, nebo takhle, je to jasná ukázka takzvaného greenwashingu, o kterém jsem již mluvil. Tedy o rádoby tvářící se ekologické akci, která ve skutečnosti není ekologická, ba naopak. Moderní evropsko-unijní kolonialismus totiž chce vodík získávat z fosilního plynu, který se používá při rafinaci ropy a v průmyslových procesech. Ještě, že si chudá Greta ani nedokáže představit, jak to celé funguje, protože takovou uhlíkovou stopu, kdy se zbylý uhlík uvolňuje do ovzduší, jen tak nikdo totiž nevyrobí. Vodík má být v budoucnu využíván v průmyslových odvětvích, jako je výroba oceli, výroba hnojiv nebo i dálková doprava. Vodík lze vyrobit takzvaně zelený elektrolýzou, tedy procházením energetickým proudem vodou, nebo takzvaně modrý parní reformací zemního plynu, takzvanou pyrolýzou zemního plynu. Pokud použijeme k elektrolýze elektrickou energii ze sítě, má pro Českou republiku takto vzniklý vodík uhlíkovou stopu asi 176 gramů CO2, což je sice výrazně více než při výrobě pomocí parního reformingu zemního plynu. Za to u tohoto způsobu vzniká obrovské množství odpadu, kdy využití či skladování uhlíku v pevném skupenství je problematické. Celý vodíkový sektor je řízen klimatickou politikou v zájmu společností vyrábějících fosilní paliva,
které vidí vodík jako strategii přežití, protože může být vyroben z plynu a využívá podobnou infrastrukturu a technologii. A teď je taková otázečka. Kdo si s námi pohrává jako kočka s myší? Politika Evropské komise v oblasti dekarbonizace, takzvaná Fit for 55, nebo jo, já to teď jako neumím úplně tady to říct, ale myslím, že jo, Fit for 55, 55, jo, zveřejněná v roce 2021, obsahovala plán na výrobu zeleného vodíku z tisíců elektrolytických článků na Ukrajině a v severní Africe, který se má vyvážet do evropských zemí. Tato myšlenka byla převzata z plánu navrženého průmyslovými lobbysty Hydrogen Europe o rok dříve. Takže vem si, jak Ukrajina už byla naplánovaná před rokem 21, jo? Že bude včetně teda severní Afriky, tak bude sloužit jako taková naše výrobna, jo? A toho vodíku, který pak si my budeme nějakým způsobem sem dovážet. Jo? Takže Evropská unie vlastně s tou solidaritou, zase jsme u té solidarity, prostě tak solidárně se rozhodla, že z Ukrajiny a ze severní Afriky v podstatě udělá kolonie a že jim tam nasadí tyhle ty elektrovýrobníky, jo, a pomocí elektrolýzy tam budou vyrábět vodík. Jo, logicky. Logicky to samozřejmě takhle udělali, že chtějí kolonizovat, jo, okolí. No, naprosto jednoduše. Pokud by bychom my si měli vyrábět vodík sami, tak samozřejmě to není reálný, protože opravdu, pokud by se vyráběl ten zelený na elektrickou energii, tak je tam obrovská, ale obrovská spotřeba této energie, jo. Nehledě na to, že z obnovitelných zdrojů, tak naše energie je někde pod 5%, jo, tudíž to množství toho vodíku, který bychom potřebovali při změnění všech těch technologií a tak dále, tak bychom museli mít obnovitelné zdroje, nebo tak, jo, asi podle mě tak tisícinásobně víc, než v současné době máme, nebo vůbec uvažujeme, že budeme někdy mít, jo. Takže tady se bavíme opravdu o hudbě budoucnosti několika jako staletí, jo, ano. Což si myslím, že oni sice k tomu nakročili, jako Evropská unie, že by rádi, proto třeba teď budu pokračovat, když udělali vlastně návrh s tou Ukrajinou na to její jako obnovení, tak tam vlastně vyčlenili 114 miliard dolarů na energetickou transformaci. Jo? Z toho teda vodík je nějakých teda 40 miliard, jo? Dopravní infrastruktura 7 miliard, jo? Něco málo na články, něco málo prostě na plyn a jaderný průmysl. Ale opravdu tady v tom jejich rozpočtu plánovaným, tak je největší část je právě na tenhle vodík. Takže, aby s Ukrajinou to nedopadlo tak, že na úkor svých polí, obilnice jako takový, tak v podstatě jí tam nafrkají soláry, tak jak my jsme zvyklí tady. A začnou tam vyrábět jakože pro nás vodík, který nám budou pak nějakým způsobem za něco asi dávat, možná za zbraně, nebo já nevím, jakýsi možná příslip, jo, čeho si třeba míru, jo, ale tady jde vidět, že opravdu Ukrajina je taky jako částečně obětí, jo, oni tak ta je v obětí už posledních 30 naskočil, let, no. Protože tam ta korupce prostě je, tam není nic jiného než korupce. O Ukrajině se globálně říká, že to je evropská Afrika, evropský třetí svět. Tak, Jirko, no, to spojili. Ano, my máme teďkon 8 hodinu
večerní, tedy 20. hodinu, takže si uděláme 15-minutovou přestávku. Po ní si ještě něco řekneme o předpokladech, kolik lidí přijde o práci v Německu, aby jsme věděli, kolik lidí přijde o práci i v České republice. Jirka toto téma už nakous. A samozřejmě budete mít prostor vy, naši posluchači, pro vaše telefonické dotazy nebo náměty, komentáře a samozřejmě SMSky můžete posílat na studiový telefon po celou dobu vysílání i o přestávce. Už tam nějakou tu SMSku máme, takže se na vás budeme těšit za 15 minut naslyšenou. Vážení a milí posluchači, přestávka nám skončila, nyní začíná prostor pro vás a pro vaše dotazy. Já se jenom zeptám, Jirko, slyšíme se jsi napříjmu? Slyšíme, ano. Tak výborně, hele, my tady máme hned první telefonní hovor, tak já ho přijmu. Tak, dobrý večer, slyšíme se? Ano, slyšíme se. Tak, povídejte. Já vás zdravím a já bych tak jenom podotknul, že Fiala je genius. Nikdo v dějinách ještě nevysílal signály. A jinak, nesrovnává žádnou vládu světa s naší. Ta prodá i vlastní rodiče. Jo? Ano. A pak bych ještě měl nedostatek energie. Takový můj zlepšovák je přebytek obyvatel, mohou roztáčet v době nefoukání větru větrné elektrárny. A v době, kdy nesvítí slunce, můžou cít ebonitové tyče nebo lišší ocasy. Ano. Co mají? Ano. Díky, hezký večer, nashledanou. Děkujeme za zavolání, mějte se pěkně naslyšenou. Tak samozřejmě, to by mohli dělat zelení, piráti a podobně. Pokud nebude elektřina, tak se můžou pověsit na ty vrtule těch větrných elektráren a mohou je roztáčet od rána do večera. Já si myslím, že by jim za to spousta, řekněme, těch normálně smýšlejících a myslejících lidí poděkovala. Jirko? No určitě, jako aby pak nakonec to nedopadlo, že každý bude mít šlapací kolo doma s akumulátorem a pojede si jako to, co si natočí, tak to si prostě rozsvítí. No. Když budu potřebovat asi jakoby pračku, no, tak budeme muset pořídit kola pro celou rodinu. No. Prostě všichni asi budeme tady šlapat jako závod, aby jsme si vyprali. Jo. To je samozřejmě je trošku jako nadsázka, jo, ale nejsme tak daleko od reality, jo, protože i tohle to jako může nastat. Jo. Ano. Já se jenom krátce vrátím k tomu, co ty jsi, Jirko, o čem ty jsi už mluvil, a to je ta ztráta pracovních míst. Kolínský institut, tedy německý Kolínský institut pro ekonomický výzkum, IV, vydal zajímavou studii, kterou zveřejnil ve čtvrtek 11. srpna. V té varuje před ztrátou stovek tisíc pracovních míst a dvoucifernou mírou inflace. Samozřejmě zde ještě varují, že pokud by cena plynu ve třetím čtvrtletí vzrostla o 50% oproti druhému čtvrtletí, pokud by se zdvojnásobila, tak na základě tohoto vypočítali právě následující, nebo provedli následující simulaci. Pokud by tedy podle této simulace by byl ten, řekněme, vývoj takový, jaký oni předpokládají, a ceny plynu vzrostou o 50%, měla by se míra inflace za rok zvýšit v průměru o 0,9 procentního bodu a v příštím roce o 1,3 procentního bodu. Pokud by se ceny plynu zdvojnásobily, což je v současnosti velmi realistický scénář, inflace by letos stoupla o bod a příští rok o téměř 4 procentní body. No a o práci by letos mohlo v Německu přijít 30 tisíc lidí,
Naposledy byla inflace způsobená energetickou krizí v červenci 7,5%. Potraviny zdražily téměř o 15%. Inflaci přitom zpomalila vládní opatření jako 9-eurová jízdenka. Pokud by se ceny plynu zdvojnásobily, mohlo by podle propočtu tohoto institutu letos přijít o práci tedy těch 30 tisíc lidí. Ale pozor, v příštím roce by se tento scénář mohl dotknout již 307 tisíc lidí. To znamená, že skutečně zde se počítá s obrovským masivním propouštěním a s obrovskou masivní nezaměstnaností. Je to něco neuvěřitelného, ještě o to hrůznější to je, že je to všechno plánované. Tak a my se vrhneme, Jirko, jestli k tomu teda chceš něco dodat, tak dodej, jinak se vrhneme na SMSky. Ne, vrhneme se. Jo, tak. První SMSka, která nám přišla ještě v prvním vysílacím bloku. Dobrý večer, pane Chytra, teď jsem se tak rozčílila. Stanjura uvažuje o válečné dani a peníze mají jít zelenému mozku. Válcují nás ze všech stran. Mohl byste to okomentovat? Díky, Sylvie Ústí. Tak, já nevím, jestli se tohle to vůbec dá nějakým způsobem slušně okomentovat, ale já v tom vidím naprostou servilitu Fialovy vlády a v podstatě to, o čem mluvím celý dnešní pořad, že oni pouze plní příkazy právě z Bruselu a z Berlína. Proč se leje tolik peněz na Ukrajinu, peněz českých, moravských a slezských daňových poplatníků? Já se myslím, že to má za účel ten, že tam oni počítají s tím, až si tu Ukrajinu úplně rozeberou, takže by tam měla být nějaká návratnost právě těch jakože investic do té infrastruktury, jak mluvil třeba Jirka o tom vodíku a podobně. Nicméně já těmto plánům nevěřím, vůbec nevěřím tomu, že by mohli realisticky dopadnout tak, jak oni předpokládají, takže za mě jsou to naprosto vyhozené peníze a naprosto zbytečné zadlužování našich občanů. Jirko? Stanjura, to je ten blázen, díky za připomenutí, jak říkal, že rád spí v těch 17 stupních. Takže takhle. Aby jsme si to dali do roviny, tak s covidem v podstatě vyměnili různý blázny, jako byl Flegr, jako byl Kubek, jo, tak teď vlastně si našli nový cvoky, jo, jako je třeba tady Stanjura, nebo že jo, i sám Fiala v podstatě, jo, a ty teď říkají zase podobný nesmysly, jo, jako jsme slyšeli s covidem, jo, že budou prostě mrazáky a blablabla, miliony mrtvých, jo, tady 9 z 10 Čechů umře a já nevím, kde jaký takovýhle scénáře, nesmysly, tak samozřejmě se to nezakládalo, napravdě nezakládá a asi zakládat ani nikdy nebude, protože z covidu v podstatě se stala nějaká jakoby chřipka. Jo, a tím jsme asi skončili, to téma už je v podstatě vyčerpaný. Takže dneska řeší právě na té energetické krizi, na problému na Ukrajině a zase, jo, zase mají tady nějaký jejich scénáře, nějaký prostě nesmysly, kterýma krmí naše obyvatele. Já vůbec se dneska jako ještě divím někomu, kdo to může jako doopravdy jako jim žrát, jo, jak se říká lidově. Jo, prostě to prostě hlava nebere. Oni se rozhodli, že prostě Ukrajinu zneužijou. Jo, udělají si z ní kolonii, přijdou tam, začnou tam všechno zabírat, začnou tam všechno privatizovat, rozjedou nějaký svoje biznesy, jo, použijeme Ukrajinu, aby nám vyráběla vodík
ale sami pak ukrajinský domácnosti, tak budou topit uhlím, plynem, jo, a vším, čím jakoby najdou, jo, takže tady se nedá vůbec ani mluvit o nějaký ekologii, jako k čemu mě bude, nebo k čemu nám bude, že nám budou dovážet vodík, když sami tam budou spalovat třeba PET flašky v krbu, jo, to jako globálně to nedává samozřejmě tohleto vůbec žádný smysl. Ta výroba toho vodíku, jo, abych se k tomu vrátil trošku k tomu tématu, tak buď to pomocí teda elektřiny, anebo pomocí plynu. Jo, jiný varianty nějak extra tady nejsou. Nebudu se bavit vůbec o bioplynkách a podobných věcech, to je úplně na kapitolu samu o sobě. Ale, jak jsem říkal, co má Ukrajina nebo severní Afrika, tak jako ekologicky čistýho, že dokáže vyrábět neuvěřitelný obrovský množství elektrické energie, tak, aby to bylo čistý. No samozřejmě, že nemají, jo, stejně jako my nemáme, jo, oni budou mít daleko možná i méně procent těch zdrojů z obnovitelných, jo, energií, než máme my, jo, takže nechápu, kde vůbec berou tu drzost, jo, tohleto nějakým způsobem rozjíždět a financovat, kort třeba jakoby z našich v uvozovkách z našich kapes, jo, prostě. Protože tohleto nemůže vyjít. Tohleto nemůže vyjít. Nikdy to nevyjde. Oni nemají takový množství energie, tak aby mohli vyrábět tolik vodíku a my ho jako dál využívat. Protože na to ani ty technologie nejsou. Jo, takže za mě to jsou vyhozený peníze. Jo, to, že se někdo nakapsuje, já to chápu. Jo, 1% těch lidí, kteří budou jakoby okolo, tak samozřejmě na tom vydělají. Vydělají na to obrovský peníze, nakoupí si svoje nějaký vily, jo, na Floridě, ve Francii, to je úplně jedno, vyberte si, kde chcete, že jo, a tam se nějakým způsobem uklidí. Jo, po nich potopa. Jo, a přesně takhle se chová Fialova vláda. Tak, je to úplně, já s tebou naprosto, Jirko, samozřejmě souhlasím. Tak, máme tady další SMSku. Veliké poděkování všem ve Svobodném rádiu za velmi důležité informace. Děkuji vám všem, Michal 62, vydržte. Tak, my děkujeme taktéž panu Michalovi a zdravíme. Zdravím, pánové, malá poznámka, že jsme 17. spolkovou zemí Německa. Myslím, že je to ještě horší, jsme jen podřadná kolonie. Luboš Louda. Ano, dá se to v podstatě i takto nazvat, protože... ano. Já k tomu nemám co říct. No, jasný, tak. Že jo, tak kdo dostává místo potravin odpad? No my, jo? Jo. Kdo prodává a dodává elektrickou energii na západ za nějaký jakoby ceny stejný, jako mají obyvatelé, který vyrábí? No my. No takže je to pravda, tady není jako o čem, že jo? Jo? Prostě my jsme opravdu jenom jakousi odpadní trubkou pro ten jako v uvozovkách jako slavný západ, jo, já sice tohleto nemám rád, tohleto dělení, polarizování světa na západ, východ, jo, demokracie, komunismus, pravice, levice, jo, dneska tohleto už je dávno setřený, tohleto už v podstatě jako dneska neexistuje, jo, dneska prostě levice bez pravice není a pravice bez levice taky ne. To prostě podíváme, že jo, na politickou scénu a vidíme to, jo. Dneska taky nedokážeme přesně jako úplně vymezit, kdo je doleva, kdo je doprava, protože sociální politika, ačkoliv někdo řekne, že je levicová, tak se týká nás všech, takže i pravičáků. Samozřejmě, že důchody jsou jak v demokracii, tak v komunismu a tak dále. Jo. Teď těch srovnání je prostě spousta, kde se tohleto dá všechno vyvrátit. Jo. Ale ten hlavní fakt, který by v politice měl být a v podstatě asi úplně nejdůležitější, tak brát prostě zřetel a ohledy na vlastní obyvatelstvo.
Jo, protože oni vytváří svojí politikou a těma pozicema, co my jim dáváme, tak je jenom prodlouženou ruku lidu a to bohužel my nevidíme. Jo, tady opravdu my nejsme centrem té pozornosti, ale spíš okrajem, jo, a takhle stejně s náma zachází Evropská unie. Jo, my jsme jenom v podstatě takový okraj, jenom jako někdo takovej, no jo, dobrý, no, Češi, no, Praha, pivo, hezký holky a to je asi tak nějak všechno, jo, to co, jo, takže vidíme prostě, že nás neberou vážně, vůbec nás ani nevnímají, neslyší, jo, je to celkově to špatně. Mm-hmm. Tak a máme tady další SMSku, je to otázka, Jirko. Zdravím. Je pro nás důležitější vyřešit předraženou elektřinu, která dokazuje českou pozici užitečného evropského idiota, nebo naše hloupé politiky, nebo novou obnovitelnou energii s dalším nástupem, anebo to, že budeme výstrahou pro celou Evropu i svět z pozice první zničené dříve nadějné země? Díky, Patrik. To je těžká otázka, je tak nějak jako vzájemně provázaná, že jo? Ano. Jo, my co potřebujeme jako národ, tak si myslím, že potřebujeme vzhledem tomu, že tu energii vyrábíme tak, aby jsme ji měli nejlevnější, ty přebytky, abychom prodávali na západ kvůli ceně. Jo, tomu já rozumím, že jo. ČEZ dostal nenávratnou jakousi půjčku, 80, nevím, 7 miliard asi, nechci kecat, s tím, že teda zaplatil nějaký výpalný na lipský burze, tak aby tam mohla obchodovat, jo. A ČES v podstatě teď nedávno ohlásil, že díky jako zdražování tak vydělal nějakých 37 miliard. Což je poměrně pozitivní zpráva, až na takovej malej detail, jo. ČES nic ale jako neodevzdal naspátek. Jo, že by řekl, hele, dali jste mi 87 miliard, tak tady máte aspoň třeba těch 20 jako splátku. Jo, to se nestalo. Jo, takže my nesmíme v tomhletom povolit. My musíme opravdu ten ČES nasměrovat, aby fungoval především pro nás a aby my jsme v podstatě využili toho potenciálu, který teď je. To znamená obohatit se. Jo, normálně vydělat peníze, na nás vydělávají všichni okolo, na nás vydělávají, že jo, Němci, jo, kde kdo nás prostě okrádá a proč my bychom si nemohli jako v podstatě se stát, jo, energetickým dodavatelem pro Evropu, s tím nikdo samozřejmě problém nemá, ale musíme si to nechat samozřejmě taky zaplatit, ale ne, že stát bude ještě sdírat nás z kůže v podstatě z práce, kterou odevzdal jeho národ, jo, v těch elektrárnách a všech těch věcech, to musel někdo postavit, to nestavil, že jo, nikdo jako jeho nějaký jako člověk, to nebyl jako, že jo, soukromý podnik dřív, jo, prostě to je nějaký majetek, který v podstatě jakoby vybudovala republika a republika by měla z něj těžit. Tady je problém v tom, že tady je problém Fialova vláda. Tady je problém v tom, že Fialova vláda je opravdu tak servilní a tak neschopná, že si nevyjednala ani ty výjimky na, řekněme, šetření těch 15 nebo pod 15%, na rozdíl třeba od Italů, kteří řekli, že budou šetřit jenom maximálně 7% a podobně. Tady je opravdu velká škoda, že nemáme ve vládě a ve vedení politiky, kteří by využili, jak pan posluchač píše, ten obrovský potenciál, který my máme, a to je právě ta energetika. My jsme energeticky nejenže soběstační, my máme energetickou nadprodukci. A je to opravdu smutný, že všechno, nejenom, že darujeme ven, ale ještě navíc, nebo ne, darujeme, my to prodáváme, samozřejmě stát z toho nějaký ty peníze samozřejmě má, ale občané z toho nemají nic.
Stále se jim zdražuje a stále jsou více zdíráni. Takže toto je obrovská chyba a tady je potřeba politická změna. A to velmi radikální politická změna. Protože pokud ta nenastane, tak se opravdu svezeme tak, že skončíme nejen jak ti užiteční idioti, ale jak prostě někde ve třetím světě. Tak, máme tady další hovor. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, pane Chytro. Já se omluvám Václavu Drážka. Předtím jsem se ani nepředstavil. Nevadí. Je to druhý ten. Ale faktem je, teďka jste mi tak nějak naklepli s tím ČEZem. A já si tak nějak myslím, to je můj názor, ale že jestli to nebyly nějaký peníze, které tam byly poslané, aby byly zpětně uloženy jako nějaký depozita té vlády, když padne, nebo nějak tak, jako na Kypr, nebo já nevím kam, aby prostě to, protože jinak to nemělo žádný smysl. To je jenom prostě podle mě nějaká pračka peněz, jako taková nějaká čistička peněz, já nevím. Myslím si to tak, to je můj názor. Dobře, tak jo, já nechám na tohle odpovědět Jirku. Děkuju, taky naslyšenou. Tak, Jirko. No, když už jsme tohleto nakousli, já si myslím za mě, že ta jistina složená na té lipské burze tak slouží k tomu, aby měla lipská burza v podstatě záruku toho, že ČEZ z ní neodejde. Protože jakmile my bychom se rozhodli nakrásně, že prostě ČEZ prostě nebude prodávat, jo, to je jedno, nějak se to zařídí, ale prostě stane se to, že ČEZ nebude prodávat energii na lipské burze, no tím pádem řeknou, porušili jste smlouvu, porušili jste závazek toho, že budete tady na lipské burze, tudíž všechny ty peníze vám skramsnem. Jo, a což je jakoby poměrně dost peněz, jo, ono se to nezdá, ale 87 miliard jako jen tak nikdo nenajde na ulici. A já si vzpomínám, ono totiž je to strašně podobné číslo tenkrát s Paroubkem, jo, stálo ho to politický krk v uvozovkách, že on tenkrát si dovolil udělat jakoby mínusový rozpočet a ten mínusový rozpočet za rok byl 88 nebo 87 taky miliard. Jo, tak mě to vždycky tak nějak jako tohleto prováže, tahleta informace, jo, že opravdu tehdy, jo, za těch jejich dob, tak v podstatě voliči neodpustili tehdy premiérovi, že udělal sekeru do státního rozpočtu 87 miliard, jo, a dneska si dovolí vláda stejnou částku jen tak, jako hodit do frcu někam prostě na lipskou burzu. A nic se neděje. Tehdy to Paroubka stálo politickou kariéru v podstatě. On tam sice měl ještě jiný problémy, to je jedno, to je vedlejší, ale... Tak Paroubek, jo, byl buldozer, že? Tak, dobře, jo, dobře, ale byl to jakoby velký problém. Jo, byl to velký problém. Dneska to problém není. Jestli 87 miliard nebo 800 miliard, jo, tady už prostě to tak lítá všechno, jo, že prostě nikdo tady nedělá odpovědný rozpočet. Nikdo vůbec nemá zodpovědnost a o nějaký budoucnosti tady vůbec nemůžeme hovořit. Tady nikdo už nepřemýšlí o tom, co bude zítra, jo, nebo co bude za týden, za rok, za 10 let, za 20. To nikdo absolutně jakoby neví a asi ani netuší. Prostě jim to v podstatě úplně jedno. Jo, ale když si srovnám ty pozice, jo, že politika to jednoho stálo jako politický život a druhýho prostě vůbec nic, ani demonstrace. Jo, nic, prostě v pohodě, jo, dal ČEZu, jo, dobrý, no, tak jo, tak dali, no. Jo, to je paradox, jo. Je a je vidět, že já si myslím, že to je i tím, že lidi jsou strašně otrávení tou politikou a to, jak se všechno děje strašně rychle a jak na nás valej tu jednu politickou, uměle politickou vyvolanou krizi za druhou, tak těm lidem to bere nejenom chuť, ale prostě nestíhají vůbec, jo.
ono se na jednu stranu opravdu není čemu divit. Ale máme tady velice zajímavý dotaz, který teďkom přišel, Jirko. Dotaz na oba pány. Proč zatím nejsme tlačeni k přijetí eura? Taktéž i Polsko a Maďarsko. Děkuji za odpovědi. Michal 62. Chceš začít? Ne, začni ty. Ne? Dobře. Proč nejsme tlačeni k euru? No, protože samozřejmě eurozóna zažívá taky veliký turbulence, a to především díky těm evropským dluhopisům, který vydávají. Jo? A tak nějak politici, když vidí, co se děje, jo, s tím, s eurozónou, jo, jo, že prostě třeba například v Itálii, tak prostě strašně předlužená země, strašný problém pro eurozónu, jo, kdyby se zbavilo eurozón, kdyby se eurozóna zbavila celého jihu, jo, takže bavme se teda Španělsko, Portugalsko, Itálie, Řecko a tak dále, tak možná, možná jsou na tom o něco líp, jo, ale já si myslím, že i čeští politici, kteří to tlačili, tak radši tohleto téma upozadili. Protože proč se zbavovat jakoby vlastní měny a vstoupit do nějakého holportu mezi v podstatě jakoby stroskotance, který čekají na nějaký konec. Jo, to by jako nedávalo smysl. Jo, někteří samozřejmě na tom trvají, že je potřeba euro, jo, a je to v podstatě z důvodu nějaký konverze, aby jsme neplatili za ten převod měn, jo, aby, já nevím, to bylo něco, co se platí eurem, tak bylo levnější a tak dále, ale to jsou za mě to jsou takový podružný věci, jo. My zase neobchodujeme jako běžní občané, neobchodujeme s takovým množstvím těch eur, tak aby jsme jako na tom převodu nějak extra vydělali nebo prodělali, jo. Myslím si, že tohle je to nejmenší, jo, co se týká těch důvodů, proč euro mít nebo nemít, jo. A takový blbosti, jakože když budeme mít euro, tak nebudu muset měnit, když jedu na dovolenou, no tak to už je, bych řekl, takový spíš dětinský, jo. Ale primárně si myslím, že o euru se nebaví právě z toho důvodu, že to euro poměrně je teď v turbulenci a pravděpodobně na něj jako dřív nebo později prostě dopadnou ty vydané dluhopisy Evropskou unii. Nebo Evropskou centrální bankou, takhle, abych byl přesnej. Jo? Stejně jako na Fed. Jo? On sice americký dolar se tváří, že je všechno jako OK, ale samozřejmě, že pakliže někdo řeší problém tím, že vytváří dluhy, tak všichni víme, že to je cesta, že jo, do pekel. Jo. Já si přece na dluh nevezmu další dluh a dluh a dluh a dluh, že jo, říká se tomu dluhová past. Jo, no tak v této pasti se teď momentálně euro nachází. Jo. A pokud my bychom si to euro vzali za svoji měnu, tak bychom v podstatě spadli do toho. Jo, do toho s nima. Protože my si vydáváme svoje, nebo Česká národní banka si vydává svoje dluhopisy, jo, prostě ví, co dělá, jo, kdežto Evropská centrální banka prostě dělá něco za všechny a pro všechny. A teď je otázka, jestli je to dobře nebo špatně. Jo, to si musí odpovědět každý sám. Jestli se mám rozhodovat sám, anebo má rozhodovat někdo jiný za mě, tak co si zvolím? Jo, tak dobrý, když jsem relativně rozumný člověk, tak si řeknu ano, já si radši rozhodnu sám, než aby se rozhodoval někdo za mě. Jo, jo, ale nějaký imbecil, tak samozřejmě řekne, jo, dobrý, já nevím ani, jestli si mám oblíct do bod ponožky, nebo jo, jestli si mám vzít vůbec kalhoty ven, no ano. Tak rozhodně prosím tě za mě, jo, tak jo, asi takhle bych to... Jirko, chtěl, máme další takhle. Hovor, tak já ho prosím tě přijmu. Určitě. Tak, dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, tady je vás Moravy, já vás zdravím. Je, taky vás zdravíme, dobrý večer. Dobrý večer.
Jo, jsem vás dlouho nestihla. Takhle jako živě, že mamu. Já jsem jenom chtěla k tomu, jak jste mluvili o tom, jak se poskládalo o těch 74 miliard na té lidské burze. Takže jsem taky nevěděla, proč to vlastně je, o co jako jde, že jsem tomu nerozuměla. A tak jsem si viděla zajímavý rozhovor s panem, myslím, že se jmenuje Noveský. Který má být jako odborník na tady tu elektřinu a energetiku. On tam vlastně řekl, že je to proto, že je to vlastně záruka, že tam tu elektřinu... Slyšíme se? Tak, teď jste nám vypadla na ty poslední dvě slovíčka, tak jenom vás poprosím zopakovat. Že pan Noveský říkal, že vlastně ty peníze se tam skládají jako záruka toho, že tam vlastně tu elektřinu budeme dodávat. Ano. Takže říkal, že v případě, že by tady prostě byl problém, měli bychom v České republice dostatek elektřiny, tak kdyby, dejme tomu, vláda rozhodla, že se teda bude přednostně uspokojovat ta česká poptávka a na tu lipskou burzu tedy nic nepůjde, tak bychom o ty peníze přišli. Takže je to vlastně páka na to, aby, rozumíte, byla záruka, že vlastně tam ta elektřina půjde. A potom jsem se ještě chtěla jako takovou informaci, nebo takový jako můj názor na to, jak pan Peksa, to je myslím europoslanec, mluvil o tom, jak se dohodli v EU, že už šetříme těch 15%, tak jsem mu právě psala na Facebook, kde jako čeká, že to lidi ušetříte. Mně přijde, že tady ta vláda se furt chová, jako že my nějak neskutečně plýtváme elektřinou a vším a topením, ale já vám můžu říct, že já nevím teda jak v Německu, ale tady u nás prostě už lidé topí minimálně už roky, protože vlastně vždycky čím jsme víc ušetřili, tím nám zvedli platby, takže tady, kde já bydlím v paneláku, tak třeba lidi nad náma už netopím vůbec. My topíme v podstatě přes den vůbec ne, já třeba potřebuji teploje na spaní, takže si zapínám topení jen v noci. Takže jste mě celkem vyděsil, to je 14 stupňů v noci, to bych prostě nespala. A když jsem v zimě, tak se zbudím a klepu kosu a už neusnu. Takže jako jsem právě psala panu Peksovi, jako kde si představuji, že to ušetří, protože lidi skutečně už roky šetří. Možná ti milionáři a poslanci šetřit nemusí, ale obyčejní lidé skutečně už roky šetří. Takže takový jako můj názor, chtěla jsem vám dát teda, kde taky vy si myslíte, že to budou chtít ušetřit, mě jediný, co napadá, je ten průmysl. Tak, lidé, já se vám to přesně... Obyčejný, ano, já se vám to přesně. No a já vás nechci zdržovat, tak já to položím. Moc vám děkuju za pořád a budu zase poslouchat z rádia, ano? Dobře, děkujeme moc za zavolání a naslyšenou, děkujeme. Naslyšenou. Tak, to šetření, jestli dovolíš, Jirko, já na to budu reagovat, to šetření těmi energiemi, to je maximální samozřejmě vrchol drzosti a podpásovka na lidi. A je jedno, jestli v Německu, v České republice, vůbec v celé Evropě. Protože energií je dost, když to vezmeme globálně, energií je dokonce nadbytek a jenom díky špatným politickým rozhodnutím nám tu energii v podstatě zapovídají. Takže toto je absolutně neuvěřitelná drzost politiků. Je to samozřejmě opět v zájmu globálních korporací, co si budeme povídat, protože ty se nyní dostávají k obrovským, řekněme, nejen ziskům, ale i majetkům. Já jenom připomenu, že na Ukrajině třetinu zemědělské plochy na Ukrajině skoupily americké firmy, tam to rozkrádání v podstatě pod taktovkou Zelenského, který dělá politický krytí, tak probíhá opravdu ve velkým. No a stejně tak probíhá i tady v Evropě nebo v Evropské unii. V podstatě neprobíhá nic jiného, než postupný vyvlastňování lidí. My jsme o tom mluvili několikrát. Ti lidé budou tak dlouho škrceni, až budou v podstatě donuceni zbavit se a vzdát se svých majetků. A to je právě cílem toho velkého resetu, kde si určitě spousta posluchačů pamatuje
na video z dílny Světového ekonomického fóra, kde Schwab tam prohlásil, že nebudete nic vlastnit a budete šťastní. Je to smutná samozřejmě předpověď do budoucna, ale blížíme se k tomu nyní opravdu mílovými kroky. Ale bohužel, já teda musím říct ze své zkušenosti, já když jdu do českých supermarketů, velkých nákupních center, tak ty jsou úplně narvaný, jako by se nic nedělo. Zatím, i když ty ceny tak drasticky stoupají, i když ta inflace roste, i když se řítíme do šíleného průseru, tak spoustě lidí je to jako kdyby úplně jedno, bych řekl. A druhá věc, samozřejmě, že mezi lidmi je spousta majetku a ještě spousta peněz. A ono není úplně tak jednoduchý to z těch lidí dostat. Takže k tomu právě slouží pandemický zákon, ty opatření a podobné věci. Teď k tomu poslouží energetická krize, já počítám i s takzvanými energetickými lockdowny a prostě bude se tady všecko přiškrcovat, zpomalovat, brzdit a startovat tak dlouho, až opravdu přežijí jen úplně ti nejsilnější, jen ty nadnárodní korporace a nám nezbyde vůbec nic. Jirko? Tak já jsem rád, že jsme se shodli na tom ČEZu, že to je tak nějak jako plus minus v rámci toho, co jsem říkal, takže já s tím souhlasím. Co se týká těch různých omezení, opatření, jo, zase jsme u toho, jo, vzpomeňme si s covidem, jak to bylo. Salámová metoda. Roušky, jo. Ne, to je jenom na týden, to je jenom na 14 dní, žádný respirátory nebudou, prosím vás, to je blbost, kdo vám to říkal, jo, očkovat, jo, to ne, to maximálně dobrovolně, jo, jo, a takhle tou salámovou metodou v podstatě probíhá i tady to jejich v uvozovkách šetření, jo, oni říkali přece, ale teď šetřit se nebude, to je jenom o jeden, o dva stupně, o víc to určitě nebude, jo, občas si vypnete klimatizaci, jo, zatopíte si míň, jo, dneska už je to zase jinde, dneska už se hovoří teda, že budete mít 17 stupňů, jo, někde teda 14, jo, otázka samozřejmě bude, kde se to zastaví, jo, jak to bude za půl roku, nikdo neví. A to, že lidi mají úspory, mají majetky, ano, jo, OK, to jako je pochopitelný, ale vem si jeden jakoby takový fakt, jo, že ta inflace opravdu, když se bavíme reálně o 20%, bude třeba ke konci roku 30, to je úplně jedno, jo, to je teď vedlejší, to my nevíme, uvidíme, jak to bude, tak, že jo, ty lidé přišli v podstatě o 30% svýho mění. Jo, jenom díky inflaci, jo. A to se nebavíme vůbec o tom, když bude nedostatek nějakých surovin, jo, co to udělá s cenama těch surovin, jo. Inflace je jedna věc, ale druhá věc je taky reálná cena na trhu. Pakliže není něco a je to nedostatkový zboží, tak lidé se předhání a přeplácejí to. Takže se může stát, že u některých věcí ta míra inflace bude třeba 100%, že jo? Jo? A neříkám, že je potřeba se jako bát, ale je potřeba taky tady na to se připravit a tak nějak jako pochopit tu problematiku. Jo, celou. To není to opravdu až tak jako jednoduchý, ale zase to není složitý, protože každý člověk přece ví, jak to funguje. Když má něco unikátního, no tak za to dostane hodně peněz, než když má něco obyčejného, co kdokoliv najde na ulici, že jo, tak samozřejmě je tam velký rozdíl v ceně. Jo, a tohle to se může pak stát i
reálně s některýma věcma, které už dneska třeba nejsou dostání, že jo, cenové nabídky maximálně na 2 dny, na týden, jo, stavební materiály, měsíc, dva, jo, chcete něco, jo, dobře, no tak na příští rok se domluvíme, jo, a podobné věci, jo, tohle se dneska reálně děje a to je jakoby v zásadě obrovský problém, jo, klíčí nám tady prostě nějaký mega průser, a my nevíme akorát, kdy prostě dopadne v nějaký jako plný síle na nás. Jirko, protože se nám blíží závěr pořadu, tak já se tě zeptám taky na jednu věc. Já jsem postřehl zprávu, že Ukrajina zastavila vlastně dodávky ropy přes ropovod Družba. A potom jsem ale četl, že už to snad mělo být nějak obnovený, ale nevím, četl jsem to jenom jako takový status na Facebooku. Tak jestli o tomhle s tom něco nevíš, protože... No já teda, co jsem tak nějak pochytil, tak Ukrajina zastavila ropu z důvodu toho, že jakoby vymáhá nějaký sankce proti Rusku. Mm-hmm. Jo. Samozřejmě, že asi to je pravda, asi tenhle to nastalo a třeba to byla taky jenom zkouška, třeba to byl jenom test. Jo. Jestli tak. Třeba... jako jestli třeba nám úplně nepomůžete na té Ukrajině, tak nejenom, že třeba vám zastavíme ten plyn, jo, nebo nebudeme vám vůbec dodávat nic, tak vám zastavíme třeba ropu, jo. Takže takhle se chová země, do které my posíláme zbraně, peníze, lidi, máme jim my financovat jejich státní rozpočet. Že prostě zavřou ropu, že řeknou, no vy jste si vymysleli sankce proti Rusku a chcete je porušovat, vy tu ropu chcete, tak víte, co my vám to zastavíme. Co to je za drzost? Jak si tohleto někdo vůbec může dovolit? To je jako prostě za mě je to neuvěřitelný. Ať to obnoví nebo neobnoví, tady to je prostě věc, kterou v podstatě udělat by žádná země, který někdo pomáhá, vůbec neměla. To je prostě plivnutí jakoby do tváře. Nám všem, jo. Mm-hmm. Tak, jo, tak díky moc za odpověď. Já si myslím, že to právě byla taková zkouška na to, aby se mohlo třeba případně poukázat i na to, že ta Ukrajina je nespolehlivá a že přes ní opravdu nemůže do Evropy proudit nic, ani plyn, ani ropa, že teda musíme být skutečně soběstační. Takže může to být taky jeden z těch důvodů, který mě napadl. Dobře, Jirko, já ti mockrát děkuju za to, že jsi si dneska udělal čas na vysílání. Já děkuju i vám, vážení a milí posluchači, za to, že jste dneska s náma vydrželi. Bylo vás dneska opravdu hodně a že jste se připojili i do vysílání. Já se s vámi budu těšit s těmi, kdo z vás můžou zítra v Příčovech a samozřejmě od studia nebo ze studia Berlín Svobodného rádia a potom od mikrofonu ve středu při pravidelných zprávách. A Jirko... Takže zítra se teda uvidíme. Tak to mám velkou radost. Zítra se uvidíme, rád přijedu. Sice jako 200 kilometrů, ale budíš, necelých teda, ale... No, to mám trošku dál. Zase bude dobrá, no, pro tebe je to trošku dál, o pár set kilometrů, ale moc děkuju za pozvání a všem našim posluchačům přeju krásný večer, hezký víkend, no a možná zítra se... někde potkáme, no. Výborně. Tak jo, tak Jirko, tobě ještě jednou pěkný večer, vám posluchačům také a mějte se hezky, naslyšenou.